přátelé, vítejte zpět v Ajské unii. No, práce máme dost. Genetické modifikace krásně probíhají. A nutno říci, že zatím se nám docela daří. Získali jsme novou rasu. Hismové jsou v celku šikovní kluci. Spokojení a silní, dokonce velice silní. Jejich sídlo máme na Alpha Hydri Prime a to je poměrně zaostalá planeta, kterou trošku bohužel náš sektor asi nespravuje tak, jak by měl. Ale co se dá dělat, trošičku sektorům přilepšíme, aby se nám nenudili. Tak. A no, máme hold před sebou ještě rozhodně dost práce. Co víc vám na to mohu říci? Tak, v prvé řadě bychom mohli dál rozšiřovat přístavy, aspoň trochu. Když vlastně my jsme je minule dodělali, že jo? No to nevadí, máme tam co dělat pořád. Tak, na K máme přístav hotový, na Sinistře ne. Já bych navrhnul možná... No, tady nám zatím nic výrazně nepomůže. Počítám, že ani tady, ne? O, solární panely, to můžeme všude udělat. Tak, to nám nijak neuškodí. Byť už jich teda pár máme. O, máme jich víc než pár. Tak, no, není to špatné. Tak, Saraklis už se osidluje. Což je dobře. No a počítám, že z budov toho teďka moc nepostavíme. Hlame se. Vidíte, to jsem tomu nevěřil. Ale přesto ještě občas máme místa na vylepšování. Tak, hold to ještě k dokonalosti kousek bude. No, sice by se sem biolaboratoř úplně nehodila, ale uděláme ji tak. O, no tady dokonce ještě budeme možná stavět někdy v budoucnu. Hezky. No, nádhera. Tak. Naším dalším cílem by mělo být další navýšení flotily. Až na tom budeme finančně o trošku lépe. No, kluci už jsou. No. Jesus Maria. Tak, vliv. Ten využijeme. Jo, máme 3 volné vůdce. Tak myslím, že sektory je využijou. Úplně krásně to vyjde. Tak. Faragulek. Banturian. Bude velet sektoru. Orglion. Sektor Sau je zatím docela maličký, ale někoho tam využijem. No, Damuga asi ne, to je na nic. Tuiledeka. Tak, a sektor Kuzom. Počkej, ten je možná hodně maličkej, co? Ten je jenom takovej, že jsme ho museli udělat, nepletu se. Kvůli něčemu. Jak to je s tímhle sektorem? Moment. Kuzom Prime. Kde ho máme? To jsem blázen. Jo, tady! Jasně. A tak jako budiš, no. Dobře, tam asi nemusíme dávat vůdce. Ten by se nám pak vyplatil spíš na nějaké planetě, třeba na K. To je klasická planeta, naše rodná. Ganard Tabuk. No. No. No, Ludremex zajistí, že bude rychle, efektivně pracovat, tak ho vezmem. Tak jo, a teď by nás mohla čekat taková krásná věc, kterou jsme už dlouho nedělali. O, kolonizační loď, podívejte se. Banturiánská dokonce, to znamená, že ji chceme ideálně na nějakou suchou planetu. Přiznám se, že nevím, kam jsme ji chtěli dát, ale nebudu to řešit. Suchá planeta... to je dobrá otázka. Kde máme nějakou hezkou suchou planetu? To by, byla, to by taky byla hezká planeta lidi, to jako zase... No nic, dobrý, nebudeme tady dělat fantazie. Kam vás kluci pošlem? Kontinentální poušť, no tak jako...
Asi jsem. Byť bych teda měl i lepší rasu na to. Tak, vy jste Aenové, to je dobrý. Vás potřebujeme někam na horský svět. Ideálně, nebo i na ten kontinentální, ale tam bychom měli ještě lepší rasy teda. To jako bych zas tak nehrutilo. Kde mám? A tady, jasně. Asmor 3. Tak, a na ten kontinentální, protože tuhle planetu, když se nám tak dostala hezky do hranic, tak by bylo fajn kolonizovat a pošleme tam někoho z Park Kitorpu. Ideálně, když vlastně počkat, kunistiáni oni nejsou přímo kontinentální, co? To jsou nárové, no tak to je jasný. Tak, nárská kolonizační loď už je objednána a měli bychom rozšířit flotilu. Já vím, že to děláme pořád a že nemáme za stolik energie, ale uděláme jednu korvetku velice rychle, 4 torpédoborce, 2, 3, 4 a 2 bitevní lodě a 10 křižníků, to bude hezké. Tak, 1 Bantu, 1 Tlalienok a 10 křižníků, dobře. 1, 2, 3. No tak, tam ještě budeme chvíli šetřit. Spíš bychom měli vymyslet, jak to uděláme s energií, ale to nebude problém ve finále, to se nebojím. Možná, moment, já bych měl nápad. Co by se stalo, když bychom dali Aenům utopické životní podmínky? Půjdeme do toho. To je velká otázka, no. To bude samozřejmě ohromný záhůl na minerály. Tyjo, Aenu je 190, no. Helejte, vyčkáme si. Ono zas není třeba to hrotit. Prozatím. Bylo by fajn, kdybychom uspokojili nějaký další frakce, no. Jenže to je těžké. Vás bych rád uspokojil, kluci. Aspoň dva rivaly v okolí, no to je hezký. Jedny máme. No a druhý teda fakt asi nemáme, jako. Jen co je pravda. No, to je problém, tohle. Se mi líbí, jak Frubralavové ovládli zemi. Sol 3, o. Wow. A všichni lidi jsou otroci. Ježíš Maria. Teda Vacegové. Kdyby vy jste radši byli víc nápomocný, tak by to bylo hrozně super. Skoro si říkám, že Finové nám jsou už úplně k ničemu, ale dobrý, nebudeme to hrotit. My se k nějakým rivalům dostaneme. Guvernér Trikat, kde bydlel? Mufrit Prime, no. Tak dáme chvíli guvernéra třeba na Sinistru, tam už dlouho nebyl. Jo, vememe tam třeba tohodle. Tak, to je nádhera. A když už jsme u toho vlivu, tak ho trochu využijem. A pomůžeme se tady k energii. Páč mi přijde, že to je teďka docela náš velký problém. To se tak jako pravidelně střídá s tou energií. Buď ji máme hodně nebo málo. Ale nikdy ji nemáme dost. Nebo tak dobře, mohli byste říct, že teď ji máme dost, ale mě teda těch 17 nebo kolik jsme měli plus. Nepřišlo jako dostatečná rezerva. Přiznejme si, že naše flotila v tomhle směru by nemohla operovat dlouho, kdyby vyletěla z přístavu teď. Jo, to je jako zcela na rovinu. Aha, kolonie na Saraklis je hotová. To bude energetický ráj, to už vidím. Takže začneme tím, že tady uděláme. Neuděláme tady energetickou síť, na to je moc brzo, to byla kravina. Uděláme tady elektrárnu, ano. A ono sem dost lidí přijede, podle mě, toho bych se nebál. Tak, kolonizační loď, to je která? To je nárská, ano, ta má letět sem. Dají-li bohové na planetu Vemol 1, která mimochodem vůbec není ošklivá, líbí se mi. Nevadilo by mi tam bydlet, třeba, teoreticky. Tak, jak jsou na tom oproti nám Frubralavové? Inferior, pathetic, no to je krásný, jaké mají obranné smlouvy? No,
s varelvivama, což jako není tak hezký. Asi bychom tu válku vyhráli, no, ale že by se mi chtělo riskovat. To mi teda věřte, že se mi nechce. Hele, Bakatové, co kdybychom si rozdělili trošičku tady Frubralavy, co vy na to? Ne, že bych teda Bakatům chtěl pomáhat a hlavně jako lidi bychom rádi měli v naší sféře vlivu, ale chápete? Tak jo, hoši, stavte. Kde se dá a co se dá? Jak to vypadá s naší krásnou, slavnou, úžasnou flotilou? Jo, hezky. Vidíte, takhle si představuju hezkou, slušnou, akceschopnou flotilu. Takže máte furt mínus v minerálech, to se mi jako nějak nezdá, pánové. Hlavně, že stavíte vesmírný základny, to mě těší. Ale... Tak co? Investujete? Každý měsíc pečlivě? No moc neinvestujou teda. Do těch potřebných věcí. No nevadí, dobře. To není problém. My jim těch minerálů můžeme narvat strašně moc. Oni určitě budou stavět zase vesmírný stanice, ale tak jako ono to taky není konec konců úplně špatně, jo. To zase... nechápejte mě zle. Počkat. Uh-oh. Tohle berem. Saraklis. Oj. Bylo zasaženo asteroidem. A to musíme prostě nějak ukončit. Tady ty... tady to bombardování, který tam je prej docela běžný, no. Tak to je hezký. Repair a... Upgrade ještě těžko budeme moc, no nevadí. Hoši, to vyřešíme. Máme na to všechno potřebný, kde máme nějakou vědeckou Klandrax, kde je Saraklis, tady. Nepotřebujeme na tu vědeckou, no tak to je naprosto boží. Tak do toho, taky do toho potom, jo kluci. Tak, hrajte se, to je hnedka. Jako nějaký systém na obranu před asteroidama pro naši civilizaci už není samozřejmě úplně velká věc. To máme prakticky hned, no prosím. Hotovo. Naprosto no problém. Tak, co flotilo, jak jsi na tom? Hezky. Ještě dva křižníky potřebuješ a jeden torpédoborec a máme nějak moc korvet. Takže dva křižníky. Aha, jeden torpédoborec, jsem říkal... A čtyři korvety, no tak jako dobře, no. Může bejt. Asi. I když teda ty přístavy taky potřebujem. Všude ideálně. A teď zase nevím, kolik jsem jich... A to nevadí, to počká. Tak, co pak? Máme moc planet zase, že jo? Určitě. Jo, měl jsem ten pocit. To znamená, která to je? To je tadle. Kaehenis. Hezká planetka, ale musíme jí dát do sektoru. A to bude samozřejmě do sektoru Talienok. Tak. Sektor Talienok. Manage. Pojď. Hezký. Hotovo. Tak. Je, když jsme u toho... Tak, fajn. Co pak chcete? Ale jo, to by šlo. My vlastně proti Vravelivům nic nemáme, kromě toho... Že nenávidíme Frubralavy. Respektive, když nenávidíme. Jako, my nenávidíme Frubralavy, ale oni tvoří docela pěknou část našeho obyvatelstva. A jsou to loajální občané. Velmi loajální občané. Spokojení občané. Slouží v armádě. Ve flotile. No mě, to není tak, že bychom je nenáviděli. Jako ve vší upřímnosti, nemáme rádi frubralavský režim. Frubralavský stát. Ale Frubralavy na našem území, to jsme někde úplně jinde. Dobře, to mohlo vyznít až skoro jako... To teď mohlo vyznít tak, jako kdyby jsme tady vyzývali k nějaký válce, ale všichni víte, že tak to není. To bychom si netroufli. Možná. No nic, jak jde modifikace? Jo, jsme zhruba v polovině. Aha. Prosím, Aenové byly dlouho, taková slabší rasa fyzicky.
Ostatně už se tak vyvinuli, ale jak se zdá, tak tahle vadička evoluce bude brzy vymícena. Tak, nesmíte evoluci všechno sežrat, to je totiž to. Tak, hezky. No a bojím se, že kdybychom teď zvládli válku s rubralavama. Jo, moc kolonizovaných systémů, o co jde teď? Ovemol. Ten je tady, tam uděláme samostatný sektor. A Saraklis si asi necháme mezi tím. Jo. To si vezměte. To si taky vezměte, páč, tam ta planeta bude vaše jednou. No, tak jako... Dobrý, rovno bychom mohli kolonizovat. Když to je pouštní planeta, tak na to by byly nejlepší ty... Já už se v tom ztrácím. Hisimové. Jo, kuci, vy jste z... Ano, z Alpha Hydri Prime. Dostanete přístav na zastátní prachy a uděláte kolonizační lodě. Cože? Wow. Ježišmarja, na planetě s Bakry, což jsou ty kluci v průmyslovém věku, tak operují nějací pašeráci, kteří jsou v kontaktu s primitivní civil... No tak to ne. To se nám nelíbí. Jo, potřebujeme tam armádu. Aspoň jednu transportní loď. No, hoši. Jako, come on, jo. To zase jako v klidu. Tak, myslím si, že naše armáda... o síle milionů vojáků by mohla těm pašerákům ukázat, že naše primární direktiva o ochraně primitivních civilizací není žádný joke a že ačkoliv je respektujeme, tak si myslíme, že by všichni měli chcípnout. Jo, klidně, kluci. Tak. Já si myslím, že na tom se všichni shodneme. Jako konec konců. Tak, nádhera. Podívejte se té energie, co tady vyžereme jednoho krásného dne. Asi nikde není co vylepšovat, to si myslím, že už je jasný. I když tady by mohlo být. No ani ne, tak vylepšovat jako stavět novou věc, prosím. Moment, Bovatyr. Tak. Inu. Úředničina, když ovládáte celý sektor galaxie, je prostě těžká věc. A nádher, to ministerstvo benevolence je krásná věc. Protože chápete, Aenský stát, to je váš kamarád. Toho se nemusíte bát. Pokud nejste frubralavský stát, pak se samozřejmě bojte, ale tak to jsme trošku někde jinde. Jo, aby bylo jasno. Zase jsem zapomněl, odkud jsou ty Hisamové. Odsuď? Ne, Alpha Hydri. Což nevím, kde je teda. Alpha Hydri Prime. Tady, jažiši. Vždyť to je tak krásně starobylej sektor. Jo, ještě nemají ten přístav. No jo, no dobře. Zdá se, že nájezd na ty pašeráky vyšel velice dobře. To je fajn. To je pro nás velice vyhovující výsledek. Ale frubralavové. Já vím, že vám z nás je blbě, ale vašim lidem, co žijou u nás, zjevně jako ty nemají problém. To já bych jen tak rád nenápadně řekl, jo. Tak, myslím, že hesimovských kolonizačních lodí můžeme udělat i více. Kluci, kdybyste mě nechali tady vládnout, já bych vám dal. Já bych vám ukázal. Jako to nejlepší bych vám ukázal, jak krásně se dá spravovat náš vesmír. Takže, dobrá, můžeme nějak upravit lodě? Já myslím, že těžko. No. Ne, to nemůžeme. Já si to tak nějak plus minus pamatuju. A moment, lepší zbroje, pozor, můžeme. Cože? Na Asmor Prime se našla divná laboratoř. No, to berem, ale ty zbroje musíme teda dát všem loděm, to je důležitý. Dobrý, nádhera. Jo, no jo, to mají všechno lodě. To bude drahý upgrade lidi tohle. Vím, že se to nezdá, ale bude to drahý. Buďte na to připravený. Tohle nebude žádná sranda.
Tak, tady kříž, torpédo bude z třídy Ive, kteří lidé překřtili na Iveta. Tak. Výborně. Křižníky, no a až uděláme ten upgrade. Já osobně bych se nebránil. Jo, my nemáme energii, jasný. Osobně bych se nebránil navštívit zase jednou Fulbralavy. Poněvadž jsem naprosto přesvědčený, že když získáme na to spojence v tuhle chvíli, a bude to úplná nádhera. Co si myslíte vy? Víte, co by bylo hezký? Co vlastně Fulbralavové používali za lodě hodně? No, instantní upgrade. Krása, já už totiž. No nic, dobrý. Mějte se pěkně, uvidíme se u další epizody a prozatím naschledanou.